vidím, že tady každý někoho představuje, ty budeš asi Fiona. Tamhle bude Šrek. A tamhle vidím kocoura foták, ale tam ty dva nemůžu rozlišit, to je Kerej a Kerej. Perníček a Osu. Jo, to je Perníček, tak to je jasné. Jak jste si vybrali tuhle písničku? No, tak jsme vybírali a vybrali. Děkuju.